Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, mé jméno je Stevetex a dneska si uzahráme konečně Minecraft a zahráme si o té verzi, aby vám to nebylo jenom 10 minut, ale celou dobu, co já bych vám chtěl tolik věcí ukázat, aby jsme si dostali skladiště, které jsme předvčera stavili a jo, nedokončili jsme ho, takže dneska už dokončíme konečně.